Co uděláš, až tě napadne medvěd? Medvěda neufotíš. Z tebe nadělá diáky. Jdeme. Jo. Stop. Jo, Mike je prima. To režíruje Mike? No. Ondřej Sokol má velmi specifickou roli. Tak jdeme, dámy, jdeme, makáme, makáme. Je to jedno z několika odlehčení tohoto filmu. A je to typ herce, ze kterého se prostě nedají spustit oči. Čus, Marie. Jdeš pozdě! No, protože všechny holky nejsou stejné. No? Stop! Já jsem o Tereze spoustukrát slyšel, že je vlastně na place skvělej parťák. Málo co je za hranicí mýho komfortu. A tam chceš, abych šla, jo, Majku? Tereza toho režiséra vždycky podpoří. Tak, Teresko, pojď na chvilku, projdeme si, co budeme dělat. Ježišmarja, Majku. Ta bažina, tak nepočítala jsem s tím, že mě tam budou 4 lidi muset strkat, abych se tam vůbec ponožila. Byla tam jako takhle místy. No, tam ještě. Jo, tam nedošel. Jdeme to je povolání, vole. A 4 lidi mě vytahovat. Tak zápne roztrhněte jí ručičky. My taháme bažiny. Díky. Dobrý? Jo. Díky. Děvče, krásné. Jo. Tam. Poupečme. Tereza lezla tak strašně dlouho z té bažiny, že kvůli tomu máme přes čas. Jo, pořádně mi to tam samozřejmě ještě trošku vahínka. Pozor a akce. Ty na mě z toho stromu budeš dělat pšt! Jakože cože? S Terezou Karambou se mě hraje perfektně. Je to holka, která se herectví věnuje už nějakou chvilku. Má za sebou i nějaký minimální úspěchy. Takže si myslím, že je to pro mě adekvátní partnerka. Já chci prostě jenom někoho, kdo se mnou bude proto, protože nás to spolu baví. Přesně. Kuba je jeden z mála českých herců, se kterým jsem nikdy nic netočila. My jsme kamarádi dlouho, takže je to vždycky hezký pracovat s někým, koho znáte. Samozřejmě i při tady tom žánru je to strašně důležitý, že to mezi těma lidma jako nějakým způsobem je nějaká chemie. Existuje takový nepsaný filmový pravidlo, a od jakživa se to říkalo, nikdy netočte s dětmi a se zvířaty. I would pretty back to everyone not to move around because it's dark and probably the bear doesn't see the electric wires properly. Já když jsem byl tam, a on ten čumák měl v tom objektivu, víš, jak bylo mě? Moc. Představoval jsem si, jak mám stánek někde na koupališti a prodávám zmrzlinu. V tom časovém tlaku a v těch podmínkách, ve kterých jsme byli, to opravdu vyžadovalo jako jednoznačný každovteřinový nasazení. A tam nemůžu říct jediný špatný slovo vůči komukoliv z toho štábu. Ten plac byl tvořen opravdu velkými profíky a stejně jako herci, tak i oni od kameramana dál prostě všichni byli vystaveni speciálně v těch Tatrách velmi extrémním podmínkám. České filmy se celkem často točívají v Tatrách, ale hodně z nich jsou spíš jako na hotelu v Tatrách nebo velmi daleko od Tatra v pozadí ty Tatry mají. Takže náš film se vymyká v tom, že my skutečně jsme točili nejednou třeba ve 2000 metrech, kam se kromě herců a mě samotného musela vyškrábat i technika. Tohle je panenský kus přírody.
Já bych vlastně hrozně chtěl navázat na tu tradici, aby to opravdu byl takový ten velký výpravný film. Já jsem říkal, že se snažíme natočit feel-good komedii. Pro mě to určitě ty parametry splňuje. Skutečně se tam nějakým způsobem řeší, co to znamená v dnešní době být ten chlap.